Nazdar lidi, vítejte u mého dalšího videa. Tentokrát to je první video, ve kterém mluvím. Jo, možná to hra trošku hrve, když vy pravděpodobně neslyšíte vůbec. Hra to na sluchátkách, takže... je to, jak jste si ještě všimli, Beach Buggy Racing. Jo, ale... já už jsem to trošku hrál, takže mám tohleto auto. A tohle auto jsem naprosto vůbec neupgradoval, ale fakt vůbec. Vůbec. Úplně vůbec. Takže hnedka jak jsem to zapl, tak jsem vyhrál tohleto auto, to jsem si přebarvil. Někdy ho přebarvím ještě trošku asi. To mění toto. Ne. Takže já to možná nechám takhle, jak to je. S tím ohněm. Jo, já to nechám tak. Tak je to pěkný. Už to je v druhém levelu tuningu. Jsou tam ty level 4, takže to je první 100 HP, druhý 250, 500 a 1000. Takže já mám teďka to 250. Mám to tady trošku rozehraný, tady tohleto je takový první jednodušší level, tak jsem to rozehral už, to jsem malinko potunil. A jo, možná jste si dole všimnuli toho nápisu Pepsi Lix no copyright, to jenom proto, že jsem si vybral Pepsi Lix kvůli prostě něčemu a no copyright, protože prostě, aby bylo jasný, že nekopíruju Pepsi. Doufám, že to je jasný. A myslím si, že možná i je. Ježiš, to se blbě ovládá, já to mám v nabíječce a na sluchátkách zároveň, takže se mi to blbě ovládá. Když z toho mobilu vede tolik drátů. Já tu hru ještě možná trošku, no to je moc. Takhle. Co to? Hustí. Ne. Ne, dobrý. Jeď. Dobrý. Fajn, jdu tudy zkrátkou. Hezky. Takže tenhle ten závod se mi očividně moc nedaří, jsou poslední právě momentálně. Najednou jsem druhý, z ničeho nic. Takže tady je zkrátka, hopla. Jo, jinak na všech těch mapách jsem si, no na všech ne, na většině jsem si objevil nějakou zkratku, takže to co nejvíce snažím využívat. Protože prostě je to takový výhodný používat ty zkratky, že je to pro mě lepší, že víc vyhrávám. Vím, že to někdo může brát jako cheaty, ale cheaty to fakt nejsou, je to v té hře přímo, takže... já myslím, že většina z vás i tu hru zná. Tornádo. Sakra. Lak? Ne. Jo, dobrý. Mně se ta hra jenom teda teďka... štít, dej mi štít. No, tak pozdě. Stejně ten štít nemám. Tady jdu zase s krátkou. Jsem pátý. Počkejte, já se domknu na něco. O, dobrý. V pořádku, tak jedu dál. Sakra. Kdo mě nechal se proletět? No, nevadí, už jsem skoro v cíli, já jsem samozřejmě první. Takže... jo, zase jede na mě nějaký deadbed. Kde to je? Jo, takže... počkejte. Pořádku. Takže, když tady dáme Power Ups, tak tady můžete potom vidět takovou tabulku plnou různých velbostí, kterými si samozřejmě můžeme kupovat za diamanty, které jsou nahoře v rohu. Například, jak jsem říkal o tom Deadbetovi, tak to je tato potvora. A to je, že prostě za hlavou letí takovýhle ošklivý netopír, ohnivý a
sejme všechny, ale hlavně toho prvního. Když se mu vyhnete, tak vás nesejme. Ale prvního se střelí vždycky. To je na něm dobrý docela. Když nejste první samozřejmě. Potom raketa, to prostě letí dopředu. Tohleto, to prostě je něco jako raketa, akorát silnější. Tohleto je taky něco jako raketa, akorát se to prostě odpinkává od zdí. Tohleto je taky jako raketa. To je taky jako raketa, akorát ti to vyhodí do vzduchu. Tohleto zastřelí nejbližšího člověka, nebo toho, co je před váma prostě. Tohleto vás zatočí, to už jste vlastně viděli, to se mi stalo. Tohleto je nejlepší prostě. Hydra je strašně drahá, já jsem jednou vyhrál. Já to hraju ještě na tabletu, tam to myslím mám, anebo nemám, nevím. Já to hraju každopádně na mobilu. A ta Hydra je dobrá v tom, že prostě se střelí první tři lidi, co jsou před vama. Že má tři hlavy, že jo, takže, no, ukazovat si to všechno nebudeme, pak až to, když tak udělám nějaký díl. Takže, jo, potom tady je Switch Driver, to, já myslím, že tu hru všichni znáte. Co? Duel to unlock. Já když jim dám duel, tak ho odemču. No tak proč ne? A jo, to je dobrý, jasně, takže si dám Grace Monkey, aby jsem proti němu měl taky šanci. No, tak to fakt nevím, jestli ho dám. Zmraž se. No, on to vlastně má taky jako štít. Vedle kámo, příště se víc snaž. Je tohle, je to ta raketa, to prostě letí dopředu. Jo, jinak nahoře je, jo, tohleto se střelí nejbližšího nepřítele, co je přede mnou, jenomže přede mnou nikdo není. Jo, teď mě backskali dohání. Na čem jsem sakra uklouz? Jo, tohle to dělá taková, takový olej prostě. Tady je na zemi další. Štít mě chrání přede všema těmahle blbostma. Takže se mi to dost hodí. A už jedu do cíle. Tohle to z vás udělá kostku ledu. No, jsem v cíle, takže... Jasně, porazil jsem Maxkaliho. Ují! Super, takže teďka vlastně můžu jít za Maxkaliho. To se mi dost hodí. Protože on jak má ten Ghost Ride, tady je taková tabulka vedle něj, to je jakože jak se jmenuje, kdo to je, jo. Nějaký pirátský duch, ztracený v moři, Max Kelly má něco, jo. Prostě jakože pozná rychlý auta a ztracený poklad. Ten Ghost Rider je jakože z vás to udělá ducha, trošku vás to zrychlí. David Jones, kdo to sakra je. No a prostě vás to zrychlí. Můžete projít skrz auta, když vás někdo chce sestřelit, tak to má blbý a nepovede se mu to. Easy. Takže já nevím, jak dlouho natáčím. No, stejně jsem se nedíval, když jsem začínal, takže je to celku jedno. Se podíváme ještě na auto. Takže tohle je Beach Buggy, to je základní auto, který máte v této barvě. Já jsem ho ani nepřebarvoval, protože mi to přišlo dost zbytečný. A to je docela dobře. Já jsem ho měl docela i dost potuněný. Já už jsem měl 1000 HP skoro, jenomže z nějakého důvodu mi ta hra spadla, když jsem ji znovu zapnul, tak to bylo celý od začátku. Vzhledem k tomu, že jsem nebyl přihlášený předtím, tak se mi to nesejvalo. Ono tohleto auto je, myslím, že nejlevnější ze všech. Ne, není, kecám. Prostě, no já o těch autech nic nevím, takže o nich nic říkat nebudu. A jak se dívám na Luna Rover, tak tady jak je ta tabulka. Tak když se podíváte na Top Speed, on to má hrozně málo potuněný. Či to si vůbec kupovat nebudem. Tohle to vůbec nemá handling. Tohle taky nemá handling a Strange taky ne. Tohle to zase vůbec nemá Strange. Tohle to nemá skoro nic.
Ale zase je to nejlevnější. A tohle to je asi... Hele, já to tak sleduju, tohle to auto. Ta bugina je lepší než Dunjumper, který se musí koupit. No nevadí, takže ještě vám ukážu, jak tady fungují upgradey. Upgradey fungují tak, že na to prostě kliknete a ono se vám to upgradeuje samo. Potom, když dáte paint car, to auto jakkoliv můžete přebarvit, je asi... Ale co je toto? Plameny, ne? No, dejme tomu, takže dám si to třeba modrý. To je taky modrý. Tak to. Teď se zavedne tu barvu. Růžový. No tak dejme tomu oranžovou. Žlutou, zelenou, jo, tak. Koupíme to za diamanty, já jsem vzal zrovna takovou ošklivou zelenou, no nevadí, takže já myslím, že by to mohlo být už všechno pro tohle video a já se s váma loučím, uvidíme se u dalšího videa a čau. Počkejte, já to ještě musím vypnout. Jo.